kartičku na talku. No? A že dobře dostali popisku. Dostali po piči, ne? A tresty dostali velké, ne? Jeden dostal 27, jeden dostal 28, ten druhý dostal 37. Ty tresty jsme dávali my. Přímo. Přímo se dali vy tady ve Vítkově. Tady jsme dávali ty tresty my. Oni přišli za náma, ty policajti přímo nás nebrali tam a že zeptali se, jaké tresty máme jim dát. No a já jsem vybral tresty přímo. Já jsem jednu dal 27, tomu 30. Ty jsi říkal přímo, kolik mají dostat tresty? Přímo, že přímo jim to dávali. Jsi dobrý ty jsi. A že tam se nedostali ven ještě. A je aj nepustil. A co bys udělal ty ještě jim více? Oni je pustit. Tak tady máš se už nedostanou tam, kde bydleli. Na dvakrát zlomil všechny, do jiného. Pozabil bys je, ne? Zmrdí. Skiny se zmrdí, že? Tak já mám až ještě... Kolik bylo ty skinu? Tady bylo skino, neklica mám 26. 26 skinu to bylo. Je to si vím, to oni byli. Na vlakaču 3, na osobě, na autobusách kupený. Na dole, jdete jak na Odry něco, jak tam byli. A ještě jak jedete na Budišov, tak tady stali. Byli plno policajti přijeli až z Krnova na koně. Ale na koně přijeli. Tu bylo až komando přímo. Ty vole, to je maraz, že? Ale že měl všechny měli strach, že dával tomu na tu komando. A já jsem byl čisto přímo na komando. Já jsem zebral telefon, zavolal jsem přijeli. Vlezli z auta ven a už bavili. A už je tlačili, že komando s těma, co měli tu obranu, že už je tlačili, že jdou místa. Už teď zdíž tlačili všichni. A ty jsi tam všichni zabil, ne? Ne, já jsem všichni skopal zemi a pouta. Chytil jsem jenom, začal jsem... Dal jsi jim pouta, mi dával sám? Nebo policajti dali pouta? Ne, já jsem dal. Ty jsi dal pouta? Oni mi dávali ze strachu ty pouta, policajti měli z nich strach. Ty vole. Skopal jsem zemi, dal jsem pouta, chytil jsem je tak za ty pouta, jednou jsem to zakryl. Ten jeden se ještě házal sebou, jednou jsem pustil, jenom tak dožil. Chytil jsem, zjedl jsem ho, hodil jsem ho, najebal jsem je přímo do auta. Odvěd. Hej a jak ten táta od Natálky tam ty peníze, tak si poslal nějaké peníze na tu léčbu? Jo. Kolik si poslal? Jsem poslal 30 000. 30 000 si poslal. To jsem byl na vlastně ještě box, jakože jak mám dostat tam, jinak jsem toto slyšel, tak jsem nejel nikam, tak jsem poslal ty peníze všechny. A kde jsi ty peníze vzal? Jak? Tolik peněz, kde jsi to vzal? Že já dělám všude teďka, já dělám Ostrava, Krnov, Brno. A co děláš za prací? Teďka, že budu bourat taky 3 obchody, že? Obchody bouraš? Jaké bouraš? Opavy jsem zbourali, Bredu. A že Breda tam je furt? Ne, to je ta nová Breda. No. To je nová Breda, co jsme postavili. Vy jste postavili Bredu, jste postavili vy? Tady stala jednou, úplně stala hruška. Jsme zbourali taky my, jsme postavili peny. Ale koho to byli vlastně rukama udělané? Tady bojí. Tvoje srdce tam bylo, ne? Přímo moje srdce tam bylo. Přímo, jo. Jak jsem to dělal. A kolik jsi míchal ty míchaček? Hodně? To jsem musel vozit. Až 4x8 je kolik? 4x8 na míchačku je kolik? 4x8? No. 26. 26 je, super. A 4 plus 12? 4 plus 12? 24. Super. Hej, ty máš dobré počty, ale. A dokáže mi to přečíst? Ten nápis tady? Jak je ten nápis tady? To jsou červené startky. Startky červené. Dobře ty vole. Startky červené. Super. A kolik je peněz? 100. A kdyby tady byla 1-0 navíc, kolik tam je peněz? Kdyby tady byla 1-0 navíc, kolik tam je peněz? 200 tam je, ne? Kdyby tam byla 1-0 navíc, tak 200, ne? Super, hej. Dobrý ty jsi. Jako fakt, jako umíš, ne?
Jaké tu čupe pivo? Kozel, Braník. Ostravar? Taky čupuje Ostravar tady? Ostravar ne? Jo, ne. A 6x6 je kolik? 6x6 je 27. 27, přesně, no. Úplně dobře ty jsi spočítal. Hej, ty jsi dobrý počítač, ale. To umíš jako. Dobrý ty jsi jako, fakt. Hej, a co tady? Králuješ tady, ne? Ty jsi boxer, ne? Tak oni mají s tebe tady všichni ve Vítkově respekt, ne? Co oni do obchodu to krát, tak já už stojím u obchoda, že už praskám. Jednýho druhého. Už to tam prostě lískáš, ne? Musím. Tak ty jsi dobrý, ty vole. Já jdu k Benny a oni si tam dělají s námi prdel. Oni berou vozíky, že já ve vozíku si vozí obdováš. A ty 10 kony vybíráš ty, ne? Tam z vozíku, ne? Ne, vybíráš ty? Včera, v pondělí to bylo, jdu na město a jak jdete něco pekárně, tak u pekárny byly poslany všechny vozíky. No. Ale všechny, že přímo jsem poznámky, tam je napsané všechno. A všechny vozíky byly označené a že přímo byly to Penny Market. Tam bylo napsané. Jsem zebral ty vozíky jsem zanesl na vrch. Ta paní prodala. Jako do sběrny, jako jo? Ne, jako na vrch, do obchodu. Přímo jsem tam U obchoda. Jo, a ta paní šéfová mi říká, kde byli až. A já jí říkám, jako, že u pekárny. A ona se mi zeptala, to se tam vozí, já nevím, já jsem to našel jenom ráno, že a jsem to jenom přinesl. Tak se vrátil, ne? A dali ti odměnu paní? Jo. Kolik ti dala? 200. 200. Za to. A kolik je 100 x 100? 100 x 100? 700. 700. Dobře ty, hej, dobře počtíme, hej, ty umíš počítat jak chci. Já jsem dneska dostal z matiky. A jak se? A přečti mi tohleto, jak se... Přečti mi to. Jak se jmenuje? To se jmenuje Ragedas. Radegast. Jak? Ragedas. Ragedast. No, dobře ty čteš. To jsou hokejstí, tady ty dva. Tak počkej, dívej, já nafilmuju, jo? Co to je hokej? To není fotbal, že ne? Ne, to je hokej. A jak se jmenují ti hráči? Tady tenhle, to je omrtličko Ragedas. A ten druhý se jmenuje jak? Ostravar? Ne, to se jmenuje Pava. Jak? Pava. Opava. Ale tak jsi poznal úplně. Dobrý ty jsi. Super. A tady co napsané? Tady. Tady. To. Co to je napsané? Kde je toto? No, tam to, co je napsané? To bílé, víš? Jo, tak to. No, co to je napsané? Sit. Jak? Sit. Sit? A to je větší slovo, ne? Sit je plechovka. Plechovka je sit? Sit je, říká na plechovku. Na plechovku. Sit, že? Dobře ty. Ty umíš jako. Nejsi úplně blbý, jak si vypadáš. Ty to umíš aj počítat, aj číst. A kuříš cigarety? Jo, jenom si dám jednu a... A trávu kuříš? Ne, vůbec ne. Trava mi nejvíc vadí. To v boxu vadí, že? Boxu, jak boxuješ, ne? Já si dám jednu cigaretu, já mám ruku přímo, já si dám jednu cigaretu a to mi stačí. Proč kuříš, jak boxuješ? Jak mám teďka volno, že tak kouřím normálně, že? Ale jak mám box, tak... Počkej, ten box už neděláš, nebo co? Dělám. Jak mám volno teďka, že tak normálně kouřím. Ale jak mám box, tak nekouřím. Box, ale kouřím. Dobrý ty jsi, vůbec. Jak je box, já nekouřím. Jak mám volno, tak zapalím si. Dobrý ty jsi. A co ty frajer, tam si zbyl ty feťáky úplně moc, ne? Úplně moc si zbyl ty feťáky, ne tam. Dobře ty.